Posluchači na YouTube, vítejte u mě rozhovoru s jedním z organizátorů festivalu Jeden svět, Míšou Plchovou. Dobrý den. Dobrý den. Paní Prochová, co to vlastně vůbec je, ten festival Jeden svět? Tak Jeden svět si myslím, že je poměrně už známý festival, protože už se koná přes 20 let. Je to mezinárodní festival dokumentů o lidských právech, který vlastně my už tady v Polici nadmetují pořádáme po 12 a vlastně diváci nebo návštěvníci toho festivalu mají vždycky příležitost skládnout velké množství jak českých, tak zahraničních dokumentů, které se právě věnují tématu lidských práv, ale i dalších témat, jako je ekologie, sociální tématika. Myslím, že jsou tam i takové jako velmi hluboké lidské příběhy velmi často. To je ten festival nějak tematicky zaměřen, nebo je to všeobecně lidská práva, ekologie a tak podobně? Je to, jak říkáte. Je to prostě vlastně v takovém širším spektru v rámci toho festivalu dneska existuje už několik kategorií, do kterých jsou ty filmy řazeny. Máme tam kategorii třeba Máte právo vědět, kategorii, teď si nepamatuju přesně ty názvy, protože já se přiznám, protože vlastně my s tím tady v Polici tolik nepracujeme. Je to spíše na ty větší festivaly, jako je Praha, Brno, Ostrava, protože ten festival se teda koná zhruba v 25 městech po celé České republice. Jo, Takže ty soutěžní kategorie teda jsou tematicky takhle rozděleny. Je tam česká soutěž, je tam LGBT tematika vlastně přemýšlím, jsou tam ty ekologická témata a další. Jasně. Říkáte soutěžní kategorie, to znamená, že ty filmy mezi sebou pak nějakým způsobem soutěžejí? Mm -hmm. Je tam vlastně část těch filmů, je, je v soutěžní kategorii. Uh, a hlasují, můžou o nich vlastně hlasovat i diváci, což je taky uh, zajímavé, že prostě potom některé ty filmy získávají i tu cenu nejen nějaké odborné poroty, ale získávají taky cenu diváků. Ale já bych jenom chtěla jako vlastně zmínit, že to pro ten náš festival tady v Polici nebo pro ty regionální festivaly není tak uh, zásadní. Tady ta, tady ta mezinárodní soutěž, a vlastně to se i tak jmenuje, ta kategorie mezinárodní soutěž, protože my vlastně vybíráme ty filmy uh, z nabídky, kterou dostaneme uh, z Prahy jo, vlastně od člověka v tísni, který ten festival pořádá z toho centrálního festivalu Jeden svět v Praze. Dostaneme asi 30, dřív to bývalo i 40 dokumentů, které nakoukáme a potom vlastně my si z nich sestavíme vlastní program. A je nám jedno, jestli ten, festival, jestli ten film někde soutěží nebo nesoutěží, když to tak řeknu. Jak složité bylo vybrat těch x filmů, které budou mít možnost lidé vidět tady v policii? Hodně. <laughs> Musím říct, že letos to bylo uh, složité. A to z toho důvodu, že letos ty filmy byly všechny skvělý. Uh, opravdu některé roky to není. není Třeba si řeknete, že tam je víc filmů, které vás nezajímají než zajímají, ale letos, letos bylo prostě opravdu hodně skvělých filmů. A my jsme měli takovou dost náročnou dramaturgickou radu potom, aby jsme. Vybrali těch, kolik máme, 14 filmů. A musím říct, že jsme z toho důvodu ten festival letos zase vrátili do toho původního formátu a přidali jsme ještě jeden den. Mm. O, jak složitý to vlastně je proces toho uspořádání festivalu? No, tak já myslím, že každý, kdo někdy něco pořádal, tak si to určitě umí představit, že vlastně je zatím spoustu práce a vymýšlení, organizování detailů, které potom vlastně nejsou vidět, z kterých se složí ten celek. Já musím říct, že my tady v Polici máme štěstí, protože máme už dlouhodobě ten tým sestavený. A tak bych řekla, že to jako pěkně pěkně vlastně funguje, každý ví, co má dělat. Zmiňovala jste ten tým, kolik vás v tom týmu teda vlastně vůbec je? <těk> <těk> tak já to spočítám, můžete lidi jmenovat. <těk> <Jasně. těk> Takže... Já jsem teda hlavní koordinátorka festivalu, která, která, ale je to taková plovoucí pozice, ono se to u nás mění. Pak to máme Marušku Hornychovou, která dlouho dělávala vlastně ten festival, jako hlavní koordinátorka. Pavlína Binková, která vlastně dnes už se věnuje hlavně té dramaturgii. Pavel Pinkava, ten hodně se věnuje moderování a taky nám pomáhá vlastně třeba s Granty na ten festival. Pak s náma spolupracuje Ester Korandová, která má teď na starosti PR a média. A přidala se k nám vlastně v loňském roce Blanka Šolcová, která letos si vzala taky velkou část festivalu, což je jeden svět na školá. A Petra Roško, která vlastně řeší spoustu praktických věcí od tisku po prostě organizování festivalů kavárny a tak, co je potřeba. Takže vás vlastně pět žen, šest a jeden no, muž. Ano, <laughs> Já, na co se diváci, nebo na jaká témata se teda konkrétně diváci budou moc letos těšit tady v policii? Tak zase je ten průřez velmi pestrý. My jsme se rozhodli, že určitě nechceme letos minout vlastně téma války na Ukrajině, protože přestože víme, že už v té společnosti po tom roce to téma uh, nerezonuje tak jako na začátku a možná i tu společnost rozděluje, tak pro nás je to uh, pořád velmi důležité téma, které nechceme minout. A Um, takže vlastně tím dokumentem, který se jmenuje Východní fronta, i zahajujeme. Je to, je to vlastně dokument přímo z Ukrajiny. A pak vlastně tam máme ještě jeden velmi zajímavý dokument, který se jmenuje Mladí rusové na útěku. A zase to vlastně je takový střípek do té mozaiky, abychom jako dokázali vnímat, že ne všichni v Rusku podporují prostě válku, podporují Putina. Takže to je taky jako film, který bych doporučila. Potom tam určitě máme sociální tématiku, je tam velmi silný snímek, který se jmenuje Naděje až do konce a je to o lidech, kteří onemocněli diagnózou ALS. Je to vlastně lidé, kterým atrofují svaly postupně, přestávají se hýbat, přestávají mluvit. To je velmi silný snímek. Určitě ekologická tématika, té se vlastně věnujeme dlouhodobě, takže bych určitě ráda diváky pozvala na skvělý dokument, který se jmenuje Farmář a hipstr. <laughs> Myslím, že to tady v kraji bude rezonovat. <laughs> a nebo jako pozitivně nebo negativně? Já myslím, že pozitivně. Je to, je to takové opravdu je to setkání um, takového velmi, jak se tomu říká, svérázdného farmáře <laughs> z vrcholku <laughs> Alf, jo, který tam prostě pěstuje ty svoje krávy a vyrábí pálenku ze šišek borovice. <laughs> a zároveň prostě velmi kritizuje Evropskou unii a vůbec to, jak dneska ten trh s těmi farmářskými produkty funguje. A k tomu se setká uh, s novinářem z města, který si myslí, že do toho vidí, ale není to tak. Takže to si myslím, že je moc pěkný snímek, jaký oni pak spolu jako navázali vztah. A dalším takovým uh, zajímavým snímkem je, co se týče té ekologie, třeba Sucho nad vodou, kterým budeme uzavírat dokument, pardon, festival. A ten je zase nám přináší pohled na takové mm, pro nás exotické vlastně etniku v Africe. Je to kmen, který žije a vlastně velkou část roku trpí suchem, takže vlastně dopady klimatické změny. Tak na to bych taky diváky třeba ráda pozvala. Co je váš osobní tip na tom festivalu? Tak to je asi těžká otázka. Já jsem si tady pro divák, který musím ukázat, přinesla tahák. Je to letošní program jednoho světa. Můj osobní tip? No, určitě to jsem nezmínila, protože ono se nedá takhle krátce pozvat na všech 14 dokumentů, Určitě uh, kuci jako vražda novináře. Všichni víme, o čem to je. No, uh, můžete jako přiblížit, kdyby lidi je to vlastně, nevěděli. Ono to vlastně uh, sleduje jednak... Uh, sleduje to vlastně Pavlu Holcovou, která se uh, dostala k velmi uh, jako tajným v podstatě dokumentům ohledně celé uh, vlastně tak jako bych řekla, možná mafii prorostlé, prostě sféry na Slovensku, jako stát prorostlý vlastně s organizovaným zločinem. Sleduje to vyšetřovatele celé té kauzy, je to jako hodně silné, musím říct. A já mám radost, že se nám do té debaty podařilo pozvat Jaroslava Spodného z respektu, který taky to vlastně hodně komentoval. Možná přijede osobně, je to trošku Když překvapení, tři. určitě tam bude online. <laughs> Takže říkala jste 14, týd, oh, 14, týd, 14 filmů. Během tří dnů, jestli se napletu? Během čtyř dnů. Bude k tomu ještě nějaký speciální doprovodný program? My jsme možná neřekli tady to datum konání festivalu, to bych ráda změnila. Vlastně my začínáme ve čtvrtek 30. března, začínáme už takovým předfilmem ve čtyři hodiny odpoledne, čí gang, je to o Instagramu, zvu všechny rodiče. <laughs> A vlastně končíme v neděli 2. dubna. A ten z těch speciálních věcí je tam letos několik. Jeden, jedna z nich je vlastně poprvé v životě, nebo poprvé vlastně tady v, v čase konání toho festivalu v Polici nad Metují děláme jednu projekci v Broumově. Jmenuje se to Pongo Calling a hezky to ukazuje vliv nediskriminujícího prostředí vlastně na Romy, je to jako příběh romské rodiny. Takže ta projekce bude v Broumově taky 30 března a, a potom vlastně máme taky letos velkou událost, protože my vlastně budeme mít um, benefiční koncert Police Symfony Orchestra. Diváci vidí, sedíme tady u nich ve zkušebně a děkujeme za zapůjčení. Přesně tak. A já bych tomu jenom ráda řekla, že on se tím splnil taky takový sen, protože, ne, jak jsem zmiňovala našeho kolegu Pavla Pinkavu, tak on vlastně už dlouhé roky si přeje, aby Police Symphony Orchestra udělala koncert na jednom světě. A nám se to letos povedlo vlastně domluvit. Je něco, co byste chtěla divákům nakonec zkázat, nebo chtěla byste je nějakým způsobem na festival pozvat? To je ta vaše otázka na závěr, záludná. <laughs> prostě. <laughs> Já bych určitě ráda pozvala všechny diváky nebo všechny návštěvníky na Polický festival Jeden svět. Já myslím, že každý si tam může vybrat ten svůj film, to své téma. Chápu, že nás trošku jako provází taková ta pověst festivalu, co promítá ty drsné věci. Ono samozřejmě jsou tam filmy, které můžou působit na citlivější lidi nějakým způsobem nepříjemně, ale zároveň je tam spoustu i pozitivních dokumentů a myslím si, že si každý může vybrat to, co ho zajímá. V tom případě na závěr je důležité říct, že celý program a hlavně webové stránky Festivalu Jeden svět, tedy toho politického, budou dole v popisku videa. Zároveň tam najdete i sociální sítě jednoho světa, no a mimo sociální sítě jednoho světa tam samozřejmě najdete i ty naše. Tak jo, a my se na vás těšíme za celý tým Oncastu právě na Festivalu Jeden svět. Moc vám děkuji. Já vám taky děkuji.